Hladina mostecké vodní nádrže Matilda za poslední roky poklesla asi o půl metru. Je to dobře patrné třeba na Rákosí na břehové linii. Město ve spolupráci s palivovým kombinátem Ústí v srpnu přistoupilo k dopouštění vody pomocí přivaděče z Ohře, a to hned z několika důvodů. První z nich je, že v loňském roce jsme opravili ten výpustní objekt, ze kterého jsme detekovali únik vody, a to značný. Samozřejmě vlivem těch posledních horkých letních měsíců byl i vysoký odpar a je potřeba si uvědomit, že od napuštění jezera Matildy se žádná voda nedopouštěla, takže to, co přibylo, bylo závislé jenom na srážkách. A my jsme se teď domluvili na tom, že dopustíme na ideální kvótu zhruba o 50 cm. To dopouštění by mělo trvat zhruba nějaké 3-4 týdny. S tím, že jsme se domluvili s panem vedoucím příslušného odboru, že každý rok alokuje určitou částku v rozpočtu, aby jsme měli možnost určitou část té vodní hladiny doplnit. Město musí samozřejmě za obrovský objem vody zaplatit a dělá to i proto, že Matilda je nejen oblíbeným rekreačním areálem, ale pořádá se zde i mnoho sportovních akcí s republikovým i mezinárodním dosahem. To dopouštění, které probíhá aktuálně, tak bude stát zhruba 2 miliony korun. V těch dalších letech ta částka, která bude alokovaná, bude zhruba někde na úrovni 200-300 tisíc, tak aby to dopouštění v případě potřeby bylo kontinuální. Pracovníci palivového kombinátu využili toho, že podél Matildy vede přivaděč z Ohře, který byl vybudován na napouštění jezera Most. My jsme v rámci vlastně oprav udělali jeden vývod, kterým se to dopouští. Je to měřený, děláme i rozbory vody, takže by to měla být stejná voda kvalitní, jako je teďka i v tom jezeře. Statisíce kubíků vody tedy do konce srpna zvýší hladinu nádrže a postupné přibývání lze dobře sledovat na vodoměrné stupnici v prostoru opravené výpusti na severní straně Matildy.